Martine, tak na začátek asi pojďme zhodnotit celý ten zápas a to, jaký z něj máš po skončení utkání dojem. Tak dojem. Dojem mám špatný, nemáme 3 body, takže hodnocení není kladný. Prostě jako měli jsme vyhrát a dostat 2 góly ze standardek a si myslím, že je špatně, hodně špatně. Čím to je, že se tahle věc pořád opakuje, gólu ze standardek, dost útočný standardky na druhou stranu nebývají moc nebezpečný? Nevím, čím to může být, jako prostě, nevím, nedokážu si vysvětlit, jako proč to takhle, nebo kdybych to věděl, tak se s ním budeme snažit všichni něco udělat, nebo kdybychom to věděli, tak s ním něco uděláme, ale nevím, čím to je, prostě dostáváme góly ze standardek a ze standardek góly moc nepadají od nás. Měl jsi v průběhu toho zápasu, třeba na startu druhého poločasu, kdy jsme vedli, bylo vidět, že Slávě je trošku otřesená po těch gólech, pocit, že je máme na lopatě, že to je ta chvíle, kdyby se třeba měl přijat další gól a rozhodnout o vítězství? Tak zase jako úplně pocit, že jsem takový neměl, jako spíš jsme měli vyřešit třeba měli jsme tam dva, tři náznaky breaků, který nevyřešíme. Škoda, že jsme nepřidali třetí gól a mohlo to být třeba v klidu, ale takhle jsme dostali gól a pak jsme se dokonce i strachovali o to, aby to zůstalo 2-2. V tuhle chvíli ztrácíme na Slavii 7 bodů, 8 bodů na Plzeň, tak co výsledek tohle zápasu znamená pro další vývoj ligy? Já nevím, co to znamená. Abych pravdu řekl, tak my se musíme soustředit na sebe a vyhrávat zápasy a ne teďka koukat, kolik na koho ztrácíme. My musíme jít zápas od zápasu a vyhrávat, začít vyhrávat venku, začít vyhrávat doma pořádně a soustředit se na sebe a ne kolik kdo má bodů.